Dagmar Veškrnová, Jiří Lábus a Luděk Sobota vám ukážou... To byly jenom takové žertíče. Ale krátka. Jak se dělá legrace. A na to vám mám jako skočit, že jo? Ano, ne. Blázni, vodníci a podvodníci. Tak teď už toho mám akorát dost. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.